Nikdy a nikde v celých dějinách světa nedošlo k tak velkému kulturnímu a civilizačnímu skoku jako v Řecku v 5. století před naším letopočtem. Tehdejší Řekové vytvořili stát, v němž vládl lid. Plnoprávní a svobodní občané vytvořili ústavu a zřízení, které nazvali demokracií. Etymologie slova se skládá z řeckého démos, tedy lid, a kratos, tedy vláda, moc. Položili základ uspořádání státu a věcí společných a veřejných, které jsme do značné míry převzali. Slovu demokracie rozumí celý svět. Téma Zlatého věku v Řecku je natolik ohromné, že my můžeme vybrat jenom malý díl. Ale literatury o něm samozřejmě existuje velké množství, takže vydat se na soukromou a dobrodružnou cestu po antickém Řecku může každý sám. Víš, co by mě zajímalo? Jakou roli v řecké demokracii hrála kultura? Jakým způsobem ji Řekové před těma 2,5 tisíce lety zvládli zorganizovat? To je skvělý téma, protože pro Řeky byla kultura naprosto přirozenou součástí života. Oni věřili, že je pro harmonický rozvoj lidského společenství obce řecky, polis, naprosto nezbytná. Shodneme se na tom, že jedním z největších kulturních přínosů bylo položení základů dramatu, tedy tragédie a komedie, které položili Řekové v 5. století před naším letopočtem. No jistě. Oni už tehdy měli neuvěřitelně propracovaný a demokratický divadelní provoz. Divadlo pro ně bylo nejenom zábavou, ale současně spolu vytvářelo kulturní atmosféru měst, obcí. Posilovalo sounáležitost společenství a občany dokonce vzdělávalo. Učilo je dějinám a mýtům. A měli to teda skvěle promyšlené. Aby se divadelního představení mohla účastnit celá polis, obec, stavěli velká otevřená divadla, amfiteátry. První stálé divadlo prý vzniklo kolem roku 490 před naším letopočtem na jižním svahu Akropole. Diváků tam mohlo být 17 tisíc, podle antických pramenů až 30 tisíc. A při představeních, která trvala 8 až 9 hodin, trávili na stupňovitých lavicích v takzvaném teatronu celý den. No ano, dokonce si museli přinést i jídlo a pití, protože žádné bufety s občerstvením tenkrát neexistovaly. A víš, že divadlo jako masová podívaná bylo přístupné dokonce cizincům a otrokům? Tedy pokud si to zaplatil. Vstupné 2 oboly bylo dost vysoké, ale platilo se z něj, dnes bychom řekli, provozovatelům, podnikatelům. Ti se starali o divadlo, které jim pronajímal stát. V době osvíceného vládce Athén Perikla, v nejslavnějším období státu, hradila dokonce vstupné chudým aténským občanům státní pokladna. V Aténách se divadlo provozovalo jako součást oslav svátku boha Dionýza. Každý rok se konaly 4 slavnosti a vrcholily koncem března takzvanými velkými či městskými Dionýziemi. Představení měla charakter soutěže autorů o cenu a trvala 4 dny. Účastnilo se 5 autorů komedií s 1 hrou a 3 autoři tragédií s kompletní tetralogií, to znamená 3 tragédiemi a 1 satyrskou hrou. To muselo být dost náročné zorganizovat. Řízením slavností byl pověřen archont, který posoudil, jestli text vyhovuje, něco jako cenzor, a poté autorovi dramatu přidělil choréga, vedoucího sboru, vybraného losem ze zámožních občanů. Ten dal na svoje náklady vycvičit a vystrojit sbor a financoval výpravu. A rozhodovalo se ukázkově demokraticky. Nejdřív bylo lidovým shromážděním zvoleno 10 soudců a ti pak před představením ze svých řad vylosovali 5, kteří o vítězi rozhodovali. A víš, že na studování a provedení hry měl na starosti výhradně autor? Složil hudbu, vytvořil básnické dílo, byl choreografem i režisérem a ve starších dobách dokonce prvním hercem. Protagonistes. Autora a herce v jedné osobě archon v amfiteátru ověnčil sice jenom břečťanovým věncem, ale po skončení Dionýzií si to vítěz docela užil. Dostal slušný honorář a zvláštní peněžní cenu ze státní pokladny. Velká část z ní ale padla na oběť bohům a na hostinu pro herce a přátele, která byla pro autora morální povinností. Je fascinující, že se v Aténách během velkých Dionýzií uvedlo 15 až 17 nových her, a to nemluvě o hrách, které byly uváděny při jiných příležitostech. Z této ohromné produkce se bohužel zachovala jenom nepatrná část. Ale přesto se díla těch nejvýznamnějších stala základem evropského dramatu dodnes. Nejúspěšnějšími autory v soutěžích byli dramatičtí básníci Aischylos a Sofokles.
Dvě třetiny jejich her získala prvenství. Byli obdivovaní a ctění, účastnili se veřejného života a sbírali občanské pocty. Třetí a nejmladší z triumvirátu nejslavnějších antických dramatiků, Euripides, byl naopak podle některých pramenů dost podivín. Údajně psal svá dramata v nějaké přímořské jeskyni. Byl to samotářský učenec obklopený knihami, přesto aténský vlastenec, přesvědčený demokrat. Společnost nešetřil, velmi ji kritizoval. Veřejného života se stranil, což tenkrát bylo velmi neobvyklé. Za svého života úspěšný nebyl, víme proč? Euripides totiž své současníky znepokojoval. Aristoteles ve své poetice cituje Sofokla, který prý řekl, že on píše o lidech, jací mají být, kdežto Euripides o lidech, jací ve skutečnosti jsou. Jestliže Aischylos byl básníkem zrodu aténské demokracie a Sofokles vrcholného rozkvětu, pak Euripides byl tragickým básníkem její krize. Každé dílo vychází ze své doby. A ta Euripidova byla neobyčejně zajímavá. Euripides přišel na svět, když se Atény po vítězství v řecko-perských válkách staly uznávaným centrem řeckého světa. Kulturní kvas za vlády Periklovy byl neobyčejný, a to ve všech oblastech. Při dionýzovských oslavách soutěžil více než 20krát, ale podařilo se mu vyhrát pouze 2krát. Když konečně zvítězil s přepracovaným dramatem Hippolytos, zuřila už vleklá Peloponéská válka. Jejím katastrofálním důsledkem bylo zhroucení celého systému hodnot, které vytvořila aténská demokracie. De facto konec velkolepých Atén jako takových. Takže cílem, ke kterému se lidské konání vztahovalo, už nebyla harmonie mezi zájmy občanů a zájmy obce podřízené vyšším zákonům bohů, tak jak i ve svých dílech zobrazovali Aischylos a Sofokles? Dá se to tak říct. Měřítkem všech věcí společenských potřeb se stává člověk, individuum, které už se neohlíží na zákony vyšší a všem společné, ale snaží se ke světu najít svůj vlastní vztah. Bolestně, zmateně a často velmi tragicky. Navíc byl řecký svět výhradně mužský. Ženy neměly žádné právo na veřejný život, takže se ho neúčastnili. Nesměly dokonce sledovat ani olympijské hry, to mohla jenom Demétřina kněžka. Ženy neměly samozřejmě ani žádné volební právo. No, neuplatňujme na 2500letou historii dnešní měřítka. Dějiny jsou proces, vývoj. Je nutné je znát, ale ne soudit. Mimochodem víš, že ve Švýcarsku získali ženy volební právo až v roce 1971? No, tak to je dost neuvěřitelné. No a není o to zajímavější, jak silné, rozporuplné a odvážné ženské postavy vykreslovali antičtí dramatici? Kolik velkých ženských postav nám antika zanechala? A především Euripides. On vycházel stejně jako Sofokles a Aischylos z řeckých mýtů. Pracoval se stejnými hrdiny a postavami. Ale často na jejich mytologickém základu řešil rodinné tragédie. A odkrýval do té doby nemyslitelný fakt, že hrdinové jsou taky jenom lidé. Lidé se všemi rozporuplnými vlastnostmi, zmítaní svými emocemi, explicitně láskou, které často vedou hrdiny a hrdinky k děsivým činům. Euripides přivádí na jeviště iracionalitu lidského jednání, thymos, proti které je rozum bezmocný. Už to nejsou démoni, daimony, které ovládají člověka zvnějšku, ale vášně, které vycházejí přímo z něho samého a proti kterým je člověk bezbraný. Mysterium zla se stává součástí lidské existence a lidské psyché. Snad nejděsivějšího činu se dopouští jeho slavná hrdinka Médea. Ty vyvrheli, ženo nanejvýš protivná i mně, i bohům, všemu rodu lidskému. Ty jsi měla sílu proklát mečem děti své, ty, jejich matka, a v nich zničila jsi i mne. Těm slovům tvým bych mohla velmi obšírně ti odvětiti. Ale otec Zeus to ví, co já ti prokázala a jak jsi jednal ty. Ty jsi nesměl mého lože zneuctít a žije slastný život vysmívat se mně. A nesměla mne beztrestně tvá princezna, ni tchán tvůj Kreon vypudit ti ze země. Nuž, chceš-li, jmenuj si mě třeba s ohavnou či lítou zvěří nebo divým netvorem. Však jsem tvé srdce ranila, jak zasloužíš. Mí synové, jak zlou vám osud matku dal. Mé děti, zhynuli jste vášní otcovou. Jak to? Což moje pravice je zničila? O ne, však nevěra a nový sňatek tvůj. Nuž ty si jim z žárlivosti usoudila smrt? Což myslíš, že to ženu pranic nebolí? Ba, dobrou ne.
Však ty jsi veskrze ničemná. Však vědí bozy, kdo byl rány původcem. Kolchická kouzelnice z bezmezné lásky ke svému muži Jasonovi vraždí, aby ho zbavila všech, kteří mu stojí v cestě. On ji ale zradí a vezme si jinou. A pomsta za zradu je strašná. Média otráví Jasonovu mladou manželku a jejího otce krále Kreonta a potom zabije své i Jasonovi syny. Málo která dramatická hrdinka má na rukou tolik krve a přitom si uvědomuje hloubku svého zla. Vím, jakého zločinu se chystám dopustit, ale Thymos je silnější než mé vlastní úmysly. Thymos, zdroj nejhoršího lidského jednání. Pro Řeky byla stejně důležitá i kultura těla. Vyznávali harmonii, soulad a uměřenost. Často se citují výroky aténského mudrce Solóna, ničeho příliš, a spravedlivého soudce Biase z maloazijské Priény, miluj rozvážnost. Pro štěstí člověka byla podle Řeků nepostradatelná kalokagátia, harmonie ducha a těla. Ve zdravém těle zdravý duch. Rozvoj ducha měla provázet i tělesná, fyzická zdatnost a fyzická krása byla pro Řeky téměř kánonem. A to je patrné z každé sochy, z každé malby antického hrdiny či bájné postavy. Nejvyšším výrazem kalokagátie byly olympijské hry. Podle nejrozšířenější verze založil Herakles po návratu Argonautů z Kolchidy. Ať už byly vyhlášeny na oslavu ukončených bojů a vítěze, nebo usmíření nepřátel, nebo upevnění přátelských vztahů, jejich historie sahá až do mykénské doby, kdy mohla být zcela prapůvodně oslavována předchůdkyně řecké matky země Gáje. Měření sil k poctě bohů bylo lepší než války. Po zániku antiky trvalo naší civilizaci 1500 let, než byly olympijské hry znovu obnoveny. Ale víme docela dobře, jak olympiáda tehdy vypadala. Hry se konaly jednou za 4 roky v červenci a srpnu. V tom se za 2500 let nic nezměnilo. A mohli se jich zúčastnit všichni svobodní a bezúhonní občané, kteří dokázali svou zdatnost a přísahali, že budou bojovat čestně. Soutěžili v běhu, pětiboji, pěstním zápase nebo zápase ve volném stylu, závodech na vozech a téměř každé další hry přinesly novou disciplínu. Antické zprávy hovoří o 293 olympijských hrách. Vítěz, olympionik, získával ty největší možné pocty. Například pokud toto stál, mohl být celý život ubytován a stravován z veřejných prostředků. Na stadionu v Olympii se mu ale dostalo pouze věnce z posvátné olivy, zasazené prý Heraklem, jako při dramatické soutěži. Na olympijských hrách se scházel celý helénský svět a kromě sportovních slavností byly i největší kulturní a politickou událostí Řecka. A víš, že dokonce Řekové kvůli olympijským hrám odkládali i války? Vím. A taky vím, jak to děláme my.